Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme The Forest multiplayer. Pak možná půjdeme na svůj svět. Takže půjdeme zkusíme na nějaký český, jestli tady bude. Začínám. Takže tady někdo začíná. Doufám, že to nebude cheater, což už se mi milionkrát stalo, že jsem se přepojil na cheatera. Chvilku počkáme. Teď myslím, že budeme v letadle, nevím, jestli chcete ukázat, jak letím v tom letadle a mám vedle sebe syna, bych měl mít. Ne, to je vlastně v single. Teda v multi, ale ve svém světě. Nice. Takže tady mám počítač, já to trošku přetočím. Mě to nebaví. Prostě letím v letadle a spadnu. To už jste samozřejmě viděli u Menta a Gamera. Takže tady si vezmeme tu sekirku, co je ze začátku, ne? Vezmeme si jídlo. Super, jsem celý od krve. No, taky napíšu čus. I když mám kapslop zapnutý. Sekra se trošku le. Čau, kámo. Jak je? Čau, jak je? Super. Už mám plno životu, ještě tady si je alkohol, dobrý. Petr Koci. Kde mají barák? Ale kámo, baráky jsou tam. A počkej, já si tady vyberu ty kufry. Nech mi tady taky něco. Aspoň něco. Hádr se vždycky hodí. No. Vezmeme si klacek. Vezmeme si další klacek. Kámen zde. Aha, to se dá jenom házet. Neutek. Já tam tomu pomůžu, tomu Neru no form. Ať ho najdu. Doufám, že není v té jeskyni, co tam je. Vám nemůžete mi pomoct? Doufám, že to není mutant. Já nemám rád mutanty. Ne. Ahoj. Čau, kámo. Druhu. Ne. Au. Ty svině, strana. Au, nech mě bejt. What? On ho tady táhne. A tě zabijem svojí sekerkou. Ty. Au. Oh. Aspoň tak. Každopádně vím jediný, že se nesmím respartnout. Ne, do... Čic. Pomoc, dík. Takže kde jsem účel? Tamhle. Tak tohle se nepovedlo, tam bylo víc mutantů, takže jsem zabil jednoho, on ho odtáhl, tak jsem chtěl zabít toho druhýho, kterýho jsem zabil a pak mě zabil někdo ze zádu. To určitě byla nějaká ženská. Jdu si pro své věci, snad nepotkám mutanta, protože teď mám věci tam. Dobrý, jsem tady, rychle si seberu věci a zdrám pryč. Počkejte na mě, kluci. Já jsem tady, ale zabili mě... mutanti. Alkohol. Tady jsou lana? Jo, tady jsou lana. Já jsem tady, kámo. A tady si vezmu tu látku. Jedna látka, druhá látka. Tady mám svůj baťoch. Sráč jeden. To je teda hajzdíků. Takže tady máme co? Benzín.
A tam, kde je benzín, tam je motorová pila. Teda aspoň myslím. Látky je vždycky málo, takže si vezmeme všude látku, co kde vidíme. Takže látka. Kufr látka. Lana. To se hodí na luk, ale ještě potřebujeme šípy. Co to je? Látka. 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 Robas. Mrtvola. V tom jsou teda pití, v tom je. Tak vidíte, tady to lítá všude. Bum, baterky. Ty asi. Baterky teď moc nepotřebuju, protože nemám baterku. Tak. Tak kolik je tady těch lan? Já už jich mám moc. Můžu se vzít víc jich? Teda. Já jsem zbáčkal kvéčko a začal jsem křičet. V pohodě. To se mi hodí. Počítač. Ještě bych to chtělo hodinky. Já mám takový divný pocit, že by tady měla být motorovka. Tak! Ne! Jau. Necháš mě bejt? Nech mě bejt, ty! Ale ptáček, pojď sem. Ty jeden malej, mrňavej. Já nemůžu sejmout. Musím se najíst, teda napít. Nice, nice. Já nevím, proč mě nenechal, on do mě hned začne mlátit. Hajzler, aspoň tady máme ten počítač. Aspoň tady máme ten darebák jeden. To jsem chtěl říct. Máme tenisák. Můžu s ním něco dělat? Ne, jenom házet. Ještěrka, ta se mi hodí. Nice. Proč je tady tam divný strom a na něm jsou ty mutanti? To teda lidi, nebo jak se to jmenuje. Takže máme 2 lana a 1 klacek a tohle. Nice a what? Tak teď máme luk a potřebujeme ptáky. Ano, ptáky. Já vím, že to zní divně, ale já myslím takový ty lítající ptáky. Cíle, proč mám takový divný pocit, kdyby tady měla být motor? A tak to je asi u něčeho jiného. Tady roste konopí? Ne, to vypadalo. Zase mě budeš mátit ty klackem, ty... Hajzle jeden. Jo, ty tady máš takhle jeskyni, ty darebáku jeden, jo? Ti ukážu, tam je motorovka, to vím. Že v té jeskyni je motorovka. Nerunou, aha, on je Angličan. Alkohol, ten se vždycky hodí na pasti, protože se mi stalo, že jsem se připojil na jeden server a jsem si tam postavil baráček a oni mi do toho baráku dali výbušniny za ty dveře, takže já jsem otevřel dveře a ono to vybouchlo. Můžu hrát s váma? Mně se neptej, já jsem se taky ptal. Nice ruka. Petr kočí, tak jo. I když já tady nešefím, tak prostě mu napíšu jo. Pták! Pojď sem ty! Mám ho? Mám ho? Ne. Jo, tady je topeř. On mi uletěl teda zabil jsem ptáka, ale on je mi... Ne, motorovka ne. To není po mně, ne? Jo, ale jak se dostanu domů? Teda chod. Jak se dostanu? Jo, už jsem dole. Pták! To sejmu! Kde je ten pták? On mi uletěl. Pojď sem. Pojď sem! Vy nemáte kluci peří? Já potřebuji peří. Pták! Pojď sem! Sorry.
Já jsem chtěl trefit toho ptáka. Už nemůžu sejmout toho ptáka. Nice, peří, peří. Peří ke mně. A ptáka si vezmu taky. A nechci tohle. Chci to peří. Ne, ne. Mi uletělo peří z ptáka. Tamhle letí další pták. Mimochodem zabijím ty ptáky, protože mají peří a to peří se mi... Já do něj seknu a on mi uletí. Peří ke mně, ano. Peří se vždycky hodí, když to jsou... Hej! Hej, ty vole, ty ptáci jsou snad nesmrtelný, nebo co? Vždyť já jsem do něj... Aha, neseknul. Ptáka si vezmu taky. Já už nemůžu si jít tak. Kolik už máme peří? Jenom 7, potřebujeme jich 10 na šípy. Hele, ptáček, už není. Ne, že bych zabíjel ptáky. Já mám motorovku! Kde jsem za tu motorovku? Takže ptáka potřebujeme. To je divný, teď tady nejsou žádný ptáci a já kolik už mám peří. Tamhle běží zajíc. Zajíce nechcem. To někdo nevěděl, že jsem si tady půjčil... Mnou proletěl ptáček. Kluci, to je sice hezký, že tady řešete tolik dříví, ale já potřebuju ptáka. Takhle je to lepší. Jsem mi poprosil. Hezky. No, chci ptáka. Díky. Díky, že se můžu vzít tu motorovku. Vy jste strašně hodný. Takže máme motorovku, máme ptáka, teda máme peří, máme 8 peří. Potřebujeme 10 peří, aby jsme si vykrátili luky, teda šípy. A potřebujeme 10 kostí, aby jsme si vykraftili ty šípy, je lepší. A hele, tady je ptáček, takový modrý, takový hajzl jeden. Tady je další, musíme k němu naběhnout, jakože... Ahoj, já tě nechci zabít. Ty, ptáku jeden pitomej. Já nemůžu zabít toho ptáka. Kde je? No, to ptáci umějí lítat. Ale aby dávali peří, to ne. Tak to musíme udělat jinak. Vykraftit si budku na ptáky a nalákat tam ptáky a jak tam letí pták, prostě tak ho a vzít peří z něj. Co to bylo? Jo, já mám hlad, ale já nemám jídlo. Jo, mám. Ale já nemám oheň. Jo, mám vlastně, tady byl, jsem někde viděl oheň, ale když prší, tak myslím, že nejde zapálit. Potřebujeme si ohřát to. Nemáte někdo oštěp? Ne, tak se ho udělej. Zabij mutanta nějakýho, který má oštěp. A pták, pojď sem. Puťa. Hej ty! Ptáku!
Já chci sejmout toho ptáka. Můžete mi říct, proč ten pták je nesmrtelný, prosím? Tady běžel mutant. Máte někdo k jídlu? Kámo, já si vykraftím oheň a hned ti dám ptáka. To znělo divně asi. Máte někdo k jídlu? Jo, něco. Já jsem si říkal, proč to je někdo k jídlu. Ohřejeme si ptáčka na ohni. Tak tady dáme, takže takhle. Dáme tam 3 stejky. Dáme tam listí, aby se to krásně ohřelo. Potřebujeme to maso k jídlu, protože já mám fakt hlad, nebo mi je zima? Ne, zima mi není, protože jsem u ohně. U ohně. A vem si jídlo. Počkej, já nepotřebuju, protože když si dám vodu, ne, tak to mi doplní jenom hápka. Teda hápka, no hápka. A ještě tam dám ještěrku. Ne, že bych byl... Čo? Teď jsem tam dal ještěrku. Za co děkuješ? Jen to pořádně rozehřejem. Pojď sem tak. To je moc daleko ode mě. Ale potřebuju oštěp. Ten jde snad vykraftit. Ten nemám. Počkej, podívám se. Počkej, vydrž. Myslím, že se kraftí tak a tak. Ne. Takhle? Ne. Já nevím, jak se kraftí tam oštěp, kámo, ale vím, že to bude co nejrychleji za chvilku. Damage speed. Jo, ten potřebuju. Ale jak se kraftí? Jo, takhle, vydrž. Hned ti udělám oštěp. Jenom si tady to zapálím a bude z toho oštěp. Vydrž. Počkám, Elko. Ha. Toho zase najím, ty ještěrky pitomí. Jenom zapálím tenhle ten klacek a on se z toho stane oštěp. Do čeho? Nemám. Ne. Ale já potřebuji zapálit ten klacek. Ne! Máte někdo postel? Ne? Ves ten klacek. Co tam s tou motorovkou tak blbneš? Já nevidím žádný... Počkej, kolik máme toho? 8. Ježiš, to je strašný rachot, stište to trošku. Vypněte ty motorovky.
Jak se kraftí budka na ptáky? Oštěp potřebuješ, jo, tak já tě ho vyrobím. Spear, bones, potřebuju kosti a cloud. Tak to zkusíme. Kost, cloud a klacek, aha. Nech mě bejt. Teď kraftím. Ty chceš oštěp, tak já tě ho vykraftím, až najdu, jak se kraftí. Ne, ale já nechtěl, já potřebuju... Já potřebuju, co to potřebuju? Budku na ptáky. Teda budku na peří. Kde se tady kraftí budka na peří? Jo, tady. Teda aspoň... Jo. Takže potřebuji 3-4 klacky, takže to dáme... Můžu to dát sem? Jo, takhle dá sem. Můžu to dát... Co tady můžu dát? Nice, teď potřebuji 4 tahy to, 1, 2... Ne, počkej. Tady nic nevidím, nemůžete zapálit aspoň ten oheň. Jedna, 2. Tady nic nevidím, kámo. To je strašný. A nechci listí, já chci klacky. To zpráv... Ne, ořechové, co tady napsal? Proč je to tak vysoko? Jako když to zapálíš. Kret neumí hrát normálně. Aha, hacker. Posraný. Ne, počkej, to se nechtěl napsat. Kokot. Kdo je kokot? Já kdybych napsal... Proč je to tak vysoko? Hele, můžete mi... Počkat, já nic nemám. Já se chci jenom zeptat... proč je to tak vysoko? Máš pravdu. No ještě víš, aby to bylo. Jo, to je výtah. Máme 50 tohodle a když tam dáme tohodle, tak se z toho stane tohle a já to můžu dole. Tak a můžeme se rozsvítit. Ne! Potřebuju... Tohodle nechci, blbě toho. Teď potřebuju ptáka, ale ptáka tady asi jen tak nenajdu. Ale potřebuju takový ty klacíčky. Já vím, že teď asi nic nevidíte. Jo, tady klacek. Dostanu z toho strašně málo těch klacků. Dostal jsem z toho 1 klacek. Teda styk. Dobře, já nic nevidím. Půjdu tam, kde vidím všechny lidi. Ludia, já nic nevidím. Teda lidi. Já nevidím ani... Tady budu stát a tady je ten boheň. Já vám tam nedám lano, já ho sice mám, ale... Až se trošku rozední. Nemáte někdo styky? Tady fakt nic není vidět, když je tma.
Což je hrozný. Já se spoléhám pouze na tohle. Jo. Ale kde tady máte, prosím vás, vchod nahoru? Kde je tohle? Tady by měl být někde schody. Měl jsi tam postavit... Ne! Hej, ale to není fér. Já to nemůžu, konečně. No, konečně. Za prvý si to uložím. Je tady Angličan, který nerozumí česky. Chudák jeden. Je tady nejhorší jedna věc. Je tady Angličan. Klickni ho. Koho? Hej, já zabiju toho Angličana, jestli se nepůjde okamžitě vyspat. Tam napíšu... No a teď, no konečně. Angličan je pryč. Samozřejmě už je vidět. Oh, ptáček! Oh! Nice. To si děláš. Jedno. Kde je to peří? Už ho mám? Nice, mám jich 10. Teď potřebuji 10 kostí. Tady se někde postavil budku pro ptáky. Radši si vykraftíme víc z těch tyček. Jo, oni byli všude tady. Tak a kde já mám tamhle? Oh. Tak to bylo hnusný. Tak tady je budka pro ptáky. Pro ptáčky. Co zní líp. Zatím tady dáme nejvíc styků. Tak a teď něco zkusíme. Když dáme tohle a... Kost? Ne. A zub? Ne. Když dáme kost... A tohle, ne. Ne, blbě. Jo, z toho se vlastně vykraftí ten blbej armor, nebo co to je. Proč jste to zničili, kluci? Jeden je tam. Druhý je... Tady jsou jenom 3 už. Není možný. Tamhle jeden, tamhle je druhý. Jak jsou jenom 3. Smutný. Proč furt svítím tím zapalovačem? 1, 2. Jsou jenom 2, no. 3 se mnou. Takže teď potřebujeme 10 kostí. No a jasně. Hele, prosím tě. Jak ses tak rychle dostal dolů, aniž bys ti to ubralo životy. Máme tohle. Napijem se. Kámo, potřebujeme 10 kostí. Zase S jídla. Asi chtěl napsat bez. Nebo nějaký semínka, nebo... Já bych ti dal jídlo, kdybych měl tady nějakýho zajce.
Hej, jde mu zničit tu obranu, co tam má. Myslíš, že tam má styky bomby? Já se bojím, že jsem neměl líst nahoru. Jo, tudy ses dostal předtím nahoru. Pojď, kam mám jít? Pojď, kam? On mi napíše pojď a já nevím kam. Já mu to prostě přeskočím. Takhle se dostává ke nějakému... To byl určitě tam Angličan, který mě chtěl zabít. A to jsem mu nic neudělal. Vezmu mu všechny styky. Aha, on žádný tady nemá. Co má v tom baráku? Nic. On tady nic nemá. Já potřebuji kosti. To je nejlepší, když tady mu prohledáte celý barák. Ty jsi v... Jak se jmenuješ? A jdu za k tebou. Ne, ne, to nemyslíš. Já jsem takovej... Doufám, že to vyskáče jak Spider-Webs. Já jsem se tady seknul. Ne, já chci nahoru, já chci nahoru. Pomoc. Já se tady vykraftím schody. Mutant. Tak pojď ti. Nice. Ha, sem už se nedostanete, co? Čuráci. Teda... Červená barva, ta se hodí asi. Nějaká omalovánka. Já chci tu motorovku zpátky. Nikdy nevíte, kde se hodí motorovka. Jo, hezký obrázek. A tohle je lepší. No, pojďte, vy. Hajzl. Logáci. A teď už se na mě netroufnou. Nebo jo? Hal, benzín. Doufám, že to poctivě našli. Kde je ten Lexa, nebo jak se jmenoval? Tamhle je Lexa a tamhle je Lino. Jo, tamhle je Lino. Já mu budu říkat Lexa, protože jsem... Tak jdeme na ně. Ježišmarja. Kamo? Vem si motorovku. Máš motorovku? To je vylepšený klacek. Tak pojď! Kurva! Pomoc, ne, poc, prosím. To je vylepšený klacek. Já jsem umřel, i když mám motorovku. Pojď sem! Ty jsi mě zabila, já to vím. S motorovkou je to vždycky lepší.
Já musím najít další mutanty. Tady je hlava. Ajaj, mutanti. Na to je nejlepší si vzít motorovku. Tamhle někdo utíká do zdi. Tak pojď sem. Ty jsi můj. Kam utíkáš? Neutíkej. Stejně tě zabiju. Chci nohu, beru si nohu. Pojď sem. Potřebujeme kosti, takže já vezmu tu mrtvolu a utíkám k ohni. Šti. Tady je nějaká divná houba. Dej tam i tu druhou mrtvolu, když má jenom hlavu. Už ani tu hlavu nemá. Si ji uříz hlavu. Fuj. Tolik už máme kostí. 2. Mutanti! Tak pojďte. Ham. Tady jsou mutanti. Kam zdrhli? Tamhle. Tak pojďte sem, hoši. Já vás vidím. Mutanti jdou po mně! Teda, mutanti jdou po mně. Sem. A jedna je mrtvá. Kam jsme vzal ten druhý? Tamhle je mutant. Ne, já jsem sežral maso, který mě chtěl Běžím za ním, nebo na něj seru. Teda prdím. Ono tam oheň hoří, ale já ho tam nevidím. Kosti jsou moje. Tu mrtvolu jsem si tady ohřál já. Mám jich 8, potřebujeme 2 kosti. Kamaráti, když tak zachráním, jo? Ty svině, pomoc! Tak pojď! A nebo si ho vem ty. Kanibal. Kdo je kanibal? Kanibal. Teda mutant.
Tady nejsme v bezpečí, kluci. Tady proběh králík a schořel. Chudák. On proběh tím ohněm. Tak je můj. Takže dáme kosti. Co to chcem vykraftit? Počkej, tady má být 5 kostí. Kolik jich tady je? Takže 1, 2, 3, 4, 5. Myslím, že jeden klacek a 10 těch. Tak a měli by z toho vzniknout čípy. Nice. Máme jich 5. Jo, 5 těch, takže dáme dalších 5 a dáme další 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 1 sticky bomba. Teda. Tak máme 10 čípů. A já si ohřeju nohu. Nebo ruku. Koho zase zabíjíš? Strom. Jak vyrobit oštěp? To sám nevím. Pomoc! Konečně si můžu dát nohu. Ti jdu pomoct. Já vás povedu kluci. Je to jedovatý tady ta rostlina. Ano, je. Já mám docela dobrý věci už mám. Mám oštěp. Máš oštěp. Jdeme do jeskyně. Máš oštěp. Měl bys to mít v jeskyni, anebo zabít nějakého mutanta. Ach jo. Půjdeme do té jeskyně, prosím. Mluví se kvéčkem. Kouknete na to. OK. Nebo zkus zabít mutanta a myslím, že jeden mutant má oštěp. A tady je jeskyně někde poblíž. Tady v jedný v těchto budkách je jeskyně. A je zabedněná, taková nějaký týpek jo. Tě nevidím, jo, tamhle. Už tam jdu. A už to mám.
Už to mám. Musíme si udělat torčky. Já jdu první. Nic nevidím tady. Já umírám žízní. Hned ti dám sodu. Na. Na. Tě nevidím, takže na. Tady máš sodu. Tady máš sodu. Kde jo. Není zač. Já si potřebuji udělat ten klacek. 1, 2, hotovo. Je! Kdo jí jsem pověsil, sakra. Mu tečou střeva. Fuj, to je nechutný. Teď my jsme měli jít tudy. Pojďte za mnou. Někde tudy. Jdete za mnou? Jeden jde, ten druhý lašuje v tašce. Penízky! Ještě hodinky najít a... Penízky! Ještě hodinky najít a... Mám kompas. Je to kompas. Mám kompas, je to kompas. Kde jste, kluci? Tohle je hnědka, co? What? Fuj, to je nechutný. Aha, já jsem si... Cčkem se skačuje, pojď za náma. Teda, CTRL, sorry. Ano, to tady postav. Tady by myslím, že měla být sekirka. Piči, já nic nevidím. Pojď za náma. Tady nic nevidím. Jdeš, Lino, nebo jak se jmenuješ? Počkejte, já mám tohle. Pojďte za mnou. Mutant! Nechci ruku na něj. Já chci tu motorovku. Mutant. Já ho nevidím. Pojďte za jo, aha. Já už jdu za váma. A tady... Já se tady nevejdu, já jsem moc tlustej. Tyčky, no. Tyčky se vždycky hoděj, jasně. Wow. Wow. Tak se na to podíváme, co to je? Co to je? To je nějaký... To nevím, co to je, to vypadalo spíš jak nějaký amulet. Se za chvilku zapálí.
jak tu dělat zbroj, jako mám já. Pak mi Jo. Prdele, já tady nic nevidím. Tady je tma jako v prdeli. Našel jsem klacek. Já se ho zapal. Já nic nevidím. Já jsem se jich lek strašně. Jdete za mnou? Já ho léčím. Jo, ty ho léčíš, aha. Chvilku počkej. Není zač. Kudy půjdem, dolů nebo nahoru? Četlo by to maso. Já mám vlastně ruku. Ozvěna. Půjdeme asi dolů. Já ti dám. Počkej, takhle. Aha. Ono to nejde. Jo, už. Ono to nejde. Jo, aha, já musím dát tady to. Tak a tak. Tak. To nejde. Ono to nejde. Počkat, se musím najíst. Jdem nahoru, dolů. Půjdem dolů, ne? Vodu by to chtělo. Co? Chvilku, počkej ještě. No tak půjdem dolů. Je, tady je voda, asi. Tady je voda. Bude muset plavat. No tam není nic vidět třeba. Musíme najít takovou bombu tady. By měla být bomba. Jakoby, aby jsme mohl dejchat a musíme ji tady najít. Tady by měla být, anebo to musíme přeplavat s dechem. Nevím, jestli se tady ta voda dá pít, ale... Musíme to asi přeplavat bez toho, to přeplavem. Plavu první. Já tady nic nevidím.
Já tam nic nevidím. Nic nevidím. No, já taky ne. Já taky ne. Tak pojďte za mnou. Zkusíme ji tady najít. Ono tam docela stačí, tak pojď. To je jen kousek přeplavat. Jo? Tak já poplavu za vašema nikama. Ne, já jsem nechtěl potopit. Jo, dobrý. Už jsem tady. Na druhé straně. Ty vole, mě nehoří klacek. Už jsem tady. Kam jste zmizeli vy? Tady jsme. Jo. Já vás vidím jenom částečně. Tady myslím, že se bude muset potopit. Nebo možná ne, ale nevím to jistě. A nebo taky ne. Ale já jsem se již prajcnul. A už jsem tady. Počkej. Takže to tady prohledáme. Dáš látku a klacek. No dám klout a klacek, no takhle. To je lehký, ale já potřebuji, hele, tady nic není. Asi. Já slyším mutanty. Já taky, ne? Ne, moje pochodeň. Prdele. A. Nic nevidím tady. Já tady nic, jako nevidím tady nic, ale asi budeme muset to podplavat, tam to vypadá, že to musíme podplavat, jenomže když nemáme baterky. Nebo možná by šlo jít na horu, by nešlo jít. Nebo počkat, tady něco je? Ne, není. To je dírák, do který se já nevejdu. No a to jak si házel? Předtím to červený to neřídí pod vodou. To právě že ne. Já mám baterky, ale nemám tu baterku. Počkat, podívám se. Když si myslím to červený, jak si házel, to už nemáš? Ne. Nemáte to někdo z vás? Já ne. Já jsem se koukal, nemám. Počkat, se tady podívám na něco, jestli tady... Počkat, tady nic není. Tady taky ne. Tady přece musí pokračovat nějak ta... Hele, tady je nějaká... Jo. Tady nic není. Ale koukal jsem na druhou stranu, že tady něco... Tak to bude muset podplavat. Já zkusím plavat, podplavte za mnou nějak. Až tady se... Já nic nevidím pod tou vodou do prčic. Nevím, kde teď jsem. Jo, budem to muset podplavat. What? Tak jak se dívám, tak pod tím. No nejde, nikam neplavete, tam je stěna. Tak zkusíme plavat zpátky. Tady je nic. Jo, pod tu jeskyni se dá, myslím, že dostat, aspoň když se podíváte tady, tak tam, ne, tak nedá asi. Ne, tak se to asi nepůjde dát.
Tak budeme muset asi zpátky a tou druhou jeskyní jít. Co tam byla? Aha, jeden plave už. Plavu za tebou. Že já jsem si nevzal ten. Ty už je tady nahoře? Tady je něco? Tam se zkus se tam prorvat. Kam plavete? Tady to nepokračuje. Bude muset jít zpátky a tam byla druhá jeskyně. Počkat, tady něco vede? Ne, nevede. Já už... Počkat. No, mám ještě jednu merindu. Merindu? Jak mu mám dát tu merindu? Máš tácek? Jestli máš tácek, tak tu merindu dej na ten tácek v tom inventáři a podej mu to. Takovej prázdnej, myslím, že byl z začátku letadla, no a dej na to tu merindu. V inventáři, dej to na krafťák, jako když kraftíš, tak tam dáš ten tácek a hned na to tu merindu. Já jsem ten tácek nevzal. A teď co teď držel v ruce? Tady ten. No vím, ale já ho tam nemám. Aha. Já už taky nic nemám, žádnou mirindu, ale tady to myslím, že pokračuje, jsem tady, počkej, do prdele jsem zase. Tady to pokračuje, pojďte za mnou. Tady to pokračuje, pojďte za mnou. Vy jste si tam vzali? Co? Jestli jsme si vzali? Jsi tam vzal tu mapu? Mapu? Když koukneš do inventáře, tak máš mapu. No mám. No tak tam je vidět, kudy bychom mohli jít, ne? Já jsem vzal i kompas. Já mám i kompas. Takový krásný Máme jít tudy. Mi kompas ukazuje, ale tady nic není. A mně už asi došla... klacek. To zkusíme to tady prohledat, pojďte zatím za mnou. A jsem viděl, že tady asi nic... Tady je voda. A tady ta jeskyně pokračuje, ale je strašně velká. A nic není, takže tady bude něco asi. Jo, tady ta jeskyně pokračuje. Našel jsem lano, nějaký CDčko. Tudy jsme určitě nešli. Tady to nějak nepokračuje. Takže budeme muset jít tudy. Asi. Tudy. Ne. Ta jeskyně je divná. Tudy. Jdeš za mnou? Tady jsem něco viděl, tady... Já to video nenahraju.
Tudy. Nebo tudy? Tady jsou dvě jo, tady ta je prázdná. A tady ta pokračuje dál, tady je kámen. Ježíš, ta jeskyně je tak obrovská strašně. Tady to pokračuje, ta jeskyně. Tady je stůl. Tady je nějaká hezká omalovanka čokoláda. A tudy bychom měli jít. Cože? What? Co to tady je? Odsaď jsme přišli? Ne, nebo jo? Asi jo. Odsaď jsme přišli. No tak to vezmeme od začátku. Aha, tudy se už nedá dostat ven. Jo, dá. Jo, našel jsem další cestu. Tudy. A tady je to, co se dá rozbít. A když tam vejdem... Ne, to se nedá rozbít. Tady je cesta. Tady jsem to musel rozbít. Tady ta. Hele, když se vrátíš sem, tak tady jsou dvě flašky, které se můžeš napít. Jo? Musíš se vrátit za mnou. Já jsem tady, aha. A potom tady. No, teď já už tam jdu, teď jsem to tady... Aha, já tě neslyším. Pojď. Tady je taky cesta, tady je taková jiná cesta a tady je lano, obrázek, lano, mrtvola, lano. A deka, tady nic asi nebude, tak si to tam seber. A půjdu za tam, kam si říkal ty, hej, já se zde... Jo, tady je cesta. Ježíšmarja, se tady musí skačit. Tam je světlo, tam vidím světlo. A tamhle jsou mutanti. Jdeme je pozdravit? Tak se vezme motorovky. Uděláš oheň? Tady to pokračuje, ale já tady nevidím mutanty. Potřebuji tam hodit... Potřebuji dělat světlo. A taky se ohřát. Udělej prosím světlo a pojď za mnou. Ruce. Bedna. Helma, deka. Lano, peníze. Děti? Slyším děti, asi. Ne, tady je cesta ven, tak musíme zpátky. Musíme zpátky, tady je cesta ven. Ne, ty si prolez. Pojď za mnou a rozsvěť, prosím. Chci najít pití.
Jo, tady někdo bude pití. Pojď za mnou. Tady bude v té jeskyni pití určitě. Já pití nemám. No, pojď za mnou. Najdem tady pití. No nic. S tím světlem po celém. Je tam něco, aha. Jsem to tam neviděl. Tady se... jo. Pojď za náma, tady jsou kufry, tak si je otevřeš. Tady v tom bude možná pití. A koho máme že rozřezat? Počkat. Vem si ty léky, co tady jsou, Vem si ty léky, co tady jsou, ty ti pomůžou. Tady. Daj ti, myslím, že plný životy, tady je sušenka, tu nechci. Tady je alkohol. Tady se taky můžeš napít, tady je alkohol. Já se tady šprajcnul, no. Ne. A kde jsi? Jo, tamhle. Počkej, já tě ho nedám. Na? Tak. Na? Chvástej, neboj se toho. Božralej. Nevím, jestli bude božralej, hele. Nevím, jdeme dál. Pojďte mi... Prčic. Pojďte mi dělat světlo. Ne. Já jsem někam zaučel. A když jsme byli? Odsaď jsme přišli. Kurva. No tamhle. Jo, tady jsme teď byli, aha. Tak. Bude muset asi zpátky. No počkat. Já už se tady ztrácím v tom. Ta jeskyně je strašně dlouhá.
Tak půjdem zpátky tou dírou a tam by měla pokračovat ta jeskyně. Snad. Podle mě ta mapa je naven. K světlo, potřebuju světlo. Světlo. A ta motorovka dělá strašný randál. Jde tady ten kufr otevřít? Ne. Počkejte. Počkejte na mě. Do prčic, já se musím něčeho napít. Hey guys, hey guys. Ježíš, zase nějaký Angličan. Já nevím, kudy máme jít, ale... Já jsem... Máš je zbaleno? Nabíječky takové? Jo, mám. Bejle, tamhle tu. Jo. A nic, já za chvilku budu muset končit. Kde jste? Tady je jeden. Tak já potřebuji tohle. Za chvilku budu muset asi končit. Tady je čepice, nechci čepici. Tady pokračuje jeskyně. Ne, tak tady ne. A tamhle nahoře, jo. No, počkej. Posvíte sem. Kde je ten druh? Teď už tady je i Rus. Jo. Kde jsi? Pojď za náma, my jsme tady našli pokračování jeskyně. Kam jedu? Ačky. Tak čau.